Tak zdravíme všechny fanoušky motorsportu a kvalitního humoru. Pauza, kterou jsme měli od naší poslední epizody, která se datuje až do konce loňské sezóny, takže do nějakého začátku prosince, tak to je už minulostí. Jsme v novém roce a abychom tu sezónu odstartovali stylově, tak si můžete všimnout, že máme i vzácného hosta. Každopádně. Z trošku improvizovaného studia u mě doma v Praze se vám zdraví já Lukáš a můj kolega Dan ze svého improvizovaného studia v Glasgow. Zdravím. A je naší velmi milou povinností přivítat velmi vzácného hosta, a to českého pilota Formule 2 Romana Staňka. Romane, vítej. Děkuji za pozvání, kluci. Čaute. Čau. Normálně bychom, nebo většinou nahráváme v našem studiu v kampusu Hybernská v Praze, kousek od náměstí Republiky, a víme, že většina pilotů, nebo se to vždycky řeší u pilotů Formule 1, hlavně jaký mají osobní auto. Víme, že Max Verstappen si teď koupil nový Ferrari, tak jakým autem bys si k nám do studia přijel, ty, když bychom nahrávali v Praze? Tyjo, já mám dodávku, já mám Mercedes V, nebo Vito. Aha, nice. Takže... To jsme nečekali. Já, spíš... to je strašně pomalé a teď jsem tam měl ještě nějaké problémy, protože už je to starší auto, už to má 8 let asi a má to najeté skoro 350 tisíc. Takže teď už je to spíš taká kasička. Ale je to skvělé auto, protože že jo, vždycky, když cestuju, tak tam šoupnu kolo, nebo se tam popřípadě na nějaké delší cestě i vyspím. Takže s tím jezdím strašně rád a je to bezpečné, takže pro mě jako nestěžuju si. Já tě naprosto rozumím, protože v rodině máme taky Volkswagen Caravella a mý dodávku je fakt libová věc. Prostě všechno se tam vejde, můžeš tam přespat, kempovat, úplně všechno. Přesně tak, je to super, no, je to super. Já jsem trochu doufal, že řekneš, že bys přijel na kole, protože teďka jsi nám říkal, že jsi byl před podcastem na tréninku na kole. Byl to trénink teda? Nebo... Jo, byl to trénink. Já jsem teďka už vlastně od začátku ledna v Itálii. Hmm. A tady je také počasí jako 10, 12, 13 stupňů a je slunko, takže se dá jako jezdit úplně v pohodě na kole. Tak jsem teď chtěl se projet na kole, ale trošku jsem zmrzl, protože jsem jel až takto na večer, nebo vyjel jsem ve 4 a přijel jsem o 17:30. Tak jsem si musel dát teplou sprchu, abych mohl mluvit tady na podcastu. Tak to je dlouhá jízda, kolik si toho ujel? Za tu hodinu a půl jsem dal 42 kilometrů. Ok, předpokládám, že máš nějakou silničku. Jo, já jezdím na silničce už vlastně od 15 let, kdy jsem začal jezdit formule, tak v rámci přípravy hodně jezdím na kole a hodně jsem si ten sport oblíbil. Dokonce sleduji závody cyklistické, je to spíš taková, jakoby, takové hobby, ale používám to hlavně jako v rámci tréninku. A zajel jsi v rámci tréninku nějakou etapu Tour de France třeba? Tour de France ne, ale Giro d'Italia. My jsme byli minulý rok, myslím, že to bylo v dubnu. V dubnu to bylo, jsme si vyjeli s kamarádama na 4 dny se podívat na Giro a vždycky, než tam jeli, že jo, ti profici, tak jsme si to projeli, ten kopec, a jako je to strašné, co oni jezdí za bomby. Ale je to skvělý sport, jako miluju to. A to mě zajímá, často závodníci, nebo vždycky před každým závodem si chodíte prohlížet tratě. Někdo tam jezdí na kole, někdo na koloběžce, tak ty tam jezdíš na kole? Jak kde? Na těch okruzích, kde to není možné, že jo, třeba Bahrajn nebo tak, kde prostě to kolo si neberu, tak ne, tak chodím pěšky, nebo dokonce v Abu Dhabi teďka na testech jsem si byl zaběhat. Ale třeba Vespa minulý rok, tak tam jsem jezdil na kole. Kde ještě? Zandvoort, Monza, takže všude, kde se dá, tak si to kolo vezmu a projíždím se. To Vespa Oruž musí být docela dobrý stoupání. Jo, to se nezdá, jo, z té televize, jako co to sledují fanoušci. Nevím, jestli jsi tam třeba byl, nebo jestli jsi tam byli, ne? Ne, bohužel ne. Tak ono, jako se to zdá, ale to je fakt kopec jak kráva, takže na tom kole je to taky jako celkem záhul, no. A jaká je klopenka na Zandvoortu?
na kole. Klopenka na Zandvoortu. Na kole je to v pohodě, ale když tam jako jdeš pěšky, tak je to prostě, že to převýšení tam je. Když stojíš dole, tak se díváš nahoru a je to prostě kopec. Takže taky to je jako zajímavé. A ještě mě zajímá takhle na úvod, ty jsi říkal, že jsi v Itálii, jsi v Miláně, kde má tedy den svoje sídlo, nebo někde v horách třeba? Ne, v horách, tyjo, tady je sníh ještě, takže to už moc na kole. Možná tak na lyžích, no, ale to nemůžu jezdit, že jo, na lyžích. Přijela za mnou přítelkyně, takže jsem teďka tady kousek od Tridentu, nebo kousek, dvě minuty autem. A jsem teďka ještě na hotelu, ale už mám domluvený apartmán, kde vlastně budu bydlet celý rok a budu se připravovat, že jo, na závody a na sezonu. A to bude kousek od jezera Lago Maggiore, kde je to velmi, mimochodem velmi, velmi hezké a je tam hodně cyklistů a je tam krásné počasí, takže už se těším. Hele, zmínil jsi, že nemůžeš jezdit na těch lyžích, tak my víme, jako, že spoustu takových extrémních sportů v uvozovkách jsou zakázaný pro sportovce. Co je nějaký sport, který ti nejvíc chybí, který nemůžeš dělat kvůli tomu, že chceš jezdit z Formule 2? Tyjo, to je dobrá otázka. No. Jako všechny takové nějaké sporty, ty extrémnější, co mě baví, tak já ve smlouvě mám, myslím, že jenom, že nemůžu na těch lyžích jezdit a že jo, potom, že nemůžu jezdit jakože na závodním okruhu jako v nějakých jiných autech, než je ta Formule 2. A z těch extrémních sportů, tak asi jako já jezdím strašně rád na snowboardu, tak jako ten snowboard mi chybí. Ale celkově prostě každý sport, motocross, ne že by mi to zakázali, ale je to prostě, že se na to dívám, že je to nebezpečné a že se mi může něco stát a že se mi může kvůli tomu jako zastavit nebo skončit, nedej bože, kariéra. Tak jasně, prostě já ty sporty teďka dělat nemůžu a snad někdy, třeba motocross, jo, já úplně miluji motocross, já jsem jezdil na motorce, když jsem byl malý, když mi bylo 8-9 let. Takže to mi chybí, no, ale bohužel teďka mám prostě ten fokus úplně někde jinde a teď to jde stranou všechno. No, to mi právě zajímalo těma lyžema, protože já jsem viděl nedávno nějaký video s Lewisem Hamiltonem, že byl na lyžích, tak jestli ten zákaz je na celý rok, anebo to je vždycky jenom během sezóny, nebo jak to je? Jo, to já si myslím, že v takové pozici, jak je Lewis Hamilton, tak ten si tam může dát úplně, co chce do té smlouvy, takže... Asi jo, no. Tam, ten si tam... Religia. Ten si tam může dát i jako týmového kolegu, že si může vlastně vybrat on, takže on si tam může dát, co chce a bohužel já ještě nejsem zatím v takové pozici, jak je on. Super, tak to bych měl parádní jako takový menší úvod a tak bych se přesunul teda k závodění a prostě klasická otázka, vlastně co tě přivedlo k automobilovému závodění a jak dlouho to děláš? A jak jsi k tomu teda vlastně přišel? Dělám to od svých 10 let a na motokárách, že jo, jsem začal jezdit v 10 letech, ale předtím prostě už od 5, od 4 let jsem furt mě to táhlo i s dědou, nebo i prostě taťka mi koupil motorku a já jsem ze Zašové, kde možná, jestli to bude sledovat nějaký motokrosař, tak bude znát Skálu, to je vlastně takový bike park, nebo ne bike park, ale prostě trať na motorky v lese. A tam jsem jezdil jako malý prostě skoro furt, s mamkou jsem tam byl, je to za mojím barákem, takže to. Ale potom mi rodiče řekli, že to je nebezpečné a že to dělat nemůžu, tak jsem měl chvilku stopku, hrál jsem fotbal, tenis, prostě všechno možné, že jo, jak normální, jako prostě kluk z vesnice. A potom jsme začali jezdit i s mýma dvouma bratrama na motokárách. Šli jsme do Pučovny a tam jsme si všetci jako řekli i s otcem, že bychom to mohli zkusit na nějaké lepší úrovni, tak jsme začali jezdit v Česku. A já jsem potom od roku 2015, kdy mi bylo 11, tak jsem vstoupil vlastně do té mezinárodní soutěže VSK, to je vlastně World Series Karting, kde jsem pokračoval v těch motokárách a v motokárách jsem vlastně jezdil až do 15 let. Já jsem koukal na Wikipedii teda, že tam si stopil pod týmem Staněk Roman. Může takový tým ještě někdy existovat?
přímo tvůj vlastní tým nebo tvýho táty? To byl tým vlastně, že jo, když jsem jel ten první rok, tak to byl tým vlastně, nebo ne napsaný na mě, ale já jsem jel jakoby sám za sebe, já jsem nejel v týmu. Jo, okay. Že, já jsem tam jezdil a dva mechanici a potom jsem vlastně, nějak to nefungovalo, prostě nebyl jsem spokojený. A potom jsem šel do profesionálního týmu, do Energy, kde jsem vlastně potom jel ten rok 2016 v té kategorii mini. A potom jsem se přesunul od roku 2017 do 2018, dvě sezony jsem tam jel za tým Cosmic, vlastně, kteří jsou hodně, hodně významní v těch motokárách. A je to tovární tým, tak za ty jsem jezdil, no, než jsem se přesunul do těch formulí. Jasný. A u každého sportu většinou, když se dělá vrcholově, tak ten přechod vlastně z nějaký střední, ještě teda juniorský úrovně na tu vyšší vrcholovou je docela komplikovaný, ale je klíčový. Tak jak jsi si vlastně vnímal potom ten přechod z motokár výš a jak pro tebe byl třeba těžký? Jako z těch motokár do formulí, myslíš? Jo, do formulí. Z těch motokár do těch formulí to bylo celkem těžké, protože musel jsem toho odjezdit hodně, abych si na to zvykl. A takže jsem prostě furt testoval. Odtestoval jsem spoustu dní jak ve Španělsku, tak v Itálii. Prostě všechny ty tratě, co se jezdili v tom šampionátu, tak jsem si najezdil. A potom už jsem si na to zvykl a už to pro mě bylo úplně normální. Takže jsem se adaptoval celkem rychle a to bylo i to, proč jsem jezdil v té Formuli 4 jenom jeden rok, protože jsem se potom přesunul do té F4. Hele, promiň, ještě, do té F3. Jo. Tohle jste ještě k těm motokaram asi. Mě zajímá ten moment, kdy jsi sám uvědomil, že asi máš fakt talent a že bys to mohl dotáhnout daleko v motorsportu. Jestli nějaký takový moment byl teda. To bylo v motokárách, že jo, mě bylo 14, takže to bylo ještě úplně tak jako těžké si uvědomit, ale potom, když jsem se přesunul do těch formulí v tom roce 2019, kdy jsem vlastně podepsal smlouvu se Sauber Junior týmem a jel jsem pod týmem US Racing, tak to už bylo takové, že to fakt bylo navážno a že to je prostě to, co chci dělat v životě a od prvního dne, kdy jsem vlastně si to uvědomil, tak jsem do toho dával 100% a strašně mě to baví, strašně si to užívám a vůbec si nedokážu představit, co by bylo, jako kdybych to nedělal. Mě zajímá k tomu Sauberu, zmínil jsi teda, že jsi byl v jejich akademii. My často se prostě tady v podcastu bavíme o akademiích jednotlivých týmů Formule 1, ale vlastně vždycky jenom na té rovině, že v té akademii je nějaký pilot prostě z nějakých nižších úrovní, ale vlastně vůbec nevíme, jak to v těch akademiích funguje, tak popsal bys, co to vlastně obnáší všechno? Tak obnáší to logo na kombinéze, to je asi tak hlavní věc. Potom, že jo, různé tréninkové kempy, různá příprava na simulátoru, různé, jakoby nějaké, nevím, jak to říct, benefity, prostě víc kontaktů, můžeš se zeptat prostě, když máš nějaký problém, můžeš se poradit s lidma, kteří prostě jsou zkušení, že jo, v Sauberu přece jenom jsou ten tým je teď už Alfa Romeo, ale ten tým má za sebou strašně, strašně velkou historii a asi tak bych to zhrnul. Já jsem tam byl jenom jeden rok, takže ono se to potom nějak rozpadlo a teď se to jmenuje Sauber Junior nebo něco tak Sauber Academy, teď se to jmenuje Sauber Academy a teď jsem na vlastní noze zase a s týmem Trident, takže myslím si, že jsme na dobré cestě. Pepa Král říkal, že na nějakém soustředění všechny testovali tím, že v noci polívali studenou vodou, stalo si to někdy taky? Nebo nemusíš odpovídat, jestli nechceš, ale jestli si to takovýhle extrémnější věci. Ne, to se mi nestalo, to se mi nestalo. Ne. Ale stalo se mi jednou, teďka jak jsem jel s týmovým manažerem v autě, to bylo někdy nad ránem, jsme jeli z letiště
A já jsem usnul a on na mě zařval prostě a z ničeho nic se mě zeptal, kde brzdit prostě v Bahrajnu do první zatáčky. Tak to je geniální, jo. A věděl jsi? Jo, samozřejmě, že jsem věděl. Mě by zajímalo, když jsi byl v té akademii, nebo teďka, když děláš nějakou přípravu, ale spíš asi v té akademii, když jste byli na nějakým tréninkovém kempu s více lidma, tak jestli jste se tam nějakým způsobem hecovali, kdo víc zvládne na nějakým cvičení nebo takhle, a nejvíc konkrétně mě zajímá, když jezdci cvičí svaly na krku. To jsou ty vtipný videa, jak vždycky jezdec takhle má zavěšený, ale 30 kg na krku a pak si takhle cvičí. Tak kolik je třeba tvůj rekord? Tyjo, to já moc nejedu ty rekordy. Ne, čo? Ale já spíš, jakože, když teďka aj jsme měli s Tridentem přípravu, jsme to měli zrovna takový ten test, jsme měli ve čtvrtek to bylo, takže před 4 dnama. A tam jsem byl já, potom z F3, všetci 3 borci, co pojedou, a i s Klementem Novalakem. A tam prostě se to vyhecuje, že až úplně co nemůžeš. Takže prostě jak na běžícím páse, tak prostě ty silové testy, tak tam do toho dáváš úplně všechno. A je to dobré, jako, že se takto navzájem hecujeme, protože můžeme prostě být na tom limitu. Tohle je pak ještě možná taková navazující otázka. Udělal jsi takhle za tu dobu, co jezdíš, v těch týmech kamarády, s kterýma se vídáš teďka pravidelně? Protože v F1čkách víme, že třeba Charles Leclerc, který třeba teďka s tím... s Gaslym. S Gaslym, ale s Okonem tam taky byli. A nebo s Landem Norrisem dělají nějaký videa na Twitch a takhle. Tak jestli máš kamarády takhle jezdce a konkurenty vlastně tvoje? Jo, tak určitě. My se, že jo, potkáme na tratích, tak vždycky třeba, když je třeba čas a když jsme byli na testech v Abu Dhabi a vlastně tam byl předtím ten závod, tak jsme tam večer hráli FIFU na hotelu a různé takové věci, jako samozřejmě, když na druhý den se nejezdí, takže si to můžeme dovolit. A různě, když jsem byl doma přes Vánoce, tak jsem jezdil ze spousta spolujezdcama na simulátoru. Prostě jak normální kámoši to jsou. A hrajete proti sobě nějaký závodní hry třeba? Jo, jezdíme Assetto Corsa a to asi budete znát. A R Factor. To jsou dvě takové hry, které ne, že jakoby se to přiblíží reálu, samozřejmě ten reál je zase úplně něco jiného, to se nedá jako ani prostě profesionální simulátor není jak reál, ale jsou to prostě hry, kde si to auto můžeš ladit, jsou to hry, kde můžeš jezdit, že jo, ve více lidech a kde můžeš prostě mezi sebou závodit. A jezdíte takové realistické hry, nebo jezdíte i taky klasiky z dětství, jako je třeba Flat Out 2 nebo něco takového? Trackmanie. Ne. Trackmanie. Jo, Trackmanie znám, to jsem hrával, no. Ale ne, to spíš ne, to spíš mám kamarády ze základní školy, že jo, z vesnice, z které pocházím, ze Zašové, a to hrajem střílečky spíš, takže... Counter-Strike, potom Fortnite, PUBG a takové hry, no, a u toho se vždycky naštvu a vypnu to, takže to nemám zapotřebí moc. Tak já bych se přesunul teda k F3. Musím říct, že vlastně dřív jsem úplně jako nesledoval moc ty nižší kategorie F2, F3 ještě, jo, ale jako by slyšel jsem, že jako máme velmi talentovaného závodníka, že seš to ty a že ses měl údajně dohodnout před sezónou 2020 s jedním týmem v F2, nebo to jako trošku školovalo v nějakých spekulacích jako internetem, ale nakonec si šel do týmu Charouz v F3, tak popsal bys nějak tu situaci, jak k tomu došlo? Jo, to byla hodně složitá situace, no. Došlo k tomu tak, že vlastně já, co jsem byl po té sezóně Formule 4, tak... Já jsem podepsal smlouvu s týmem Prema na Formuli Regiona, jo. To je prostě tým, který tam tehdy panoval, jakože prostě byli úplně nejlepší. A Prema je historicky prostě výborný, skvělý tým. Nebál bych se říct nejlepší. A
měl jsem tu smlouvu a potom prostě byl ten covid a potom jeden pán, kterého nemusím asi jmenovat, tak mě začal lákat, že můžu jet Formuli 2 u něho. U týmu Charouz, no, tak to asi už můžu říct, to je jedno. A tak, že jo, byl ten covid a teď já jsem prostě nevěděl, co bude, že, takže si to trošku zkusíme zkrátit. Ale v tom motorsportu je to tak, bohužel prostě, že to neobejdeš a že si tím musíš projít. Ale prostě to je chyba, která se stala a možná, že jo, všechno zlé je k něčemu dobré. Takže v tom týmu Charouz v té Formuli 2 byli podepsaní tři jezdci, jenomže oni mají jenom dvě auta, že jo. Takže potom, že jo, mě dali stranou, jenomže já jsem měl prostě zaplacené a měl jsem s nima tu smlouvu, ale bylo to tak, že jsme měli i s taťkou vlastně strach, aby jsme ty peníze dostali zpátky, tak jsme u nich jeli tu F3, aby aspoň jakoby něco jsem jel a aby prostě jsme měli tu jistotu, že nepřijdem úplně o všechno, což jsme nakonec nepřišli, díky bohu, ale prostě se to takto pokazilo, no, ale jak jsem řekl, prostě všechno zlé k něčemu dobré a asi to tak mělo být. Ale že jo, nabral jsem spoustu zkušeností, víc jsem objevil, jak to v motorsportu funguje, i ty temné stránky, což je potřeba jakoby si uvědomit co nejdřív. Takže tak. Hele, a když jsi teda říkal, že musel zaplatit nějaký peníze, tak ono to tak vždycky je, že do týmu musí přinést sponzory nebo si musí zaplatit to místo. Jak to pak funguje, nebo v jaký moment si začne vydělávat jezdec? Je to tak bejvá? Je to ve Formuli 1 až, nebo už v Formuli 2, 3? Co teďka jsem tak pochytil jako ze zákulisí v poslední rok, tak je to tak, že vlastně i do Formule 1, že jo, nebavíme se teď o Ferrari ani o Red Bullu, ale do těch ostatních týmů musí přinést prostě ten jezdec za sebou obrovského sponzora, jak má třeba, kdo tam je, Lance Stroll, že jo, tak ano, jeho taťka to platí, ale on tam má prostě na autě spoustu sponzorů, kteří prostě tam musí peníze. A to samé je to u těch Formuli 2 a Formuli 3. Prostě buď je otec výborný podnikatel, tak jako můj, mám štěstí, že můj otec je výborný podnikatel a že můžu propagovat jeho firmy, tím pádem mě on sponzoruje a je to tak u spousta jezdců, vlastně, kteří jezdí se mnou a to je potom na dohodě jakoby s tím týmem a s těma sponzorama, jak vlastně, jak si to dohodnete. Já jsem měl třeba, co jsem zmiňoval i v Ice Kingu, takže ne. Jsem měl... ne! To byl jsem nevšinou. Ne, dobrý, to je v pohodě. Jo. Jo, úplně. Ne, pojď. Fajn sranda taková. Jo, tak jo, jak jsem říkal v druhém nejmenovaném podcastu, že vlastně jsem měl dohodu za každý bod, který byl na podiu, takže jsem měl nějaké bonusy. Takže je to o dohodě. Ok. Takže tak. A ty jsi teda po první sezóně v trojek přešel do týmu Hightech a další rok do týmu Trident. Vlastně v té druhé sezóně už si zajel dvě pódia, takže si cítil si třeba, že ten tým funguje třeba líp než Charouz? Jo, určitě, byl to posun, ale furt prostě to nebylo to, co... Nebyl to ten top, jo, to se, když se podíváš i do minulosti, tak v tom Hightechu vždycky jelo jenom jedno auto a většinou bylo jako polepené Red Bull. A já si myslím, že jsem nedostal to nejlepší, co mi mohli dát. A proto jsem prostě jel tu třetí sezónu, což je celkem neobvykle ve Formuli 3. A byl jsem celý rok, minulý rok title contender. Vyhrál jsem svůj první závod, prostě měl jsem rychlost na každém závodě. Takže to fungovalo a bylo to skvělé, moc jsem si to užíval. A jsem moc rád, že můžu jet s nima i tento rok ve Formuli 2.
Mě by zajímalo vlastně, když skončila ta sezona 2021, tak ty se tady domluvil s týmem Trident, který v tu sezónu vyhrál pohár konstruktérů, takže vlastně do jednoho z nejlepších týmů EF trojek. Tak jak vlastně probíhalo to jednání potom s Tridentem ohledně toho angažmá pro loňskou sezónu? To jednání vlastně probíhalo 2021 na trati Vespa s tím, že oni si mě chtěli otestovat a mimochodem oni otestovali 14 jezdců. Takže tam byla obrovská tlačenka, že jo, byl to prostě, ten rok to byl mistrovský tým a byla tam strašně obrovská tlačenka, prostě by oni měli nabídky za několik milionů peněz a oni si mě chtěli otestovat, takže já jsem přijel na testovací den a tam jsem prostě ukázal, co umím a potom jsem s nima podepsal smlouvu, takže jsem byl moc rád, že si mě vybrali, protože už 14 pilotů tam chtělo jít. Mm-hmm. Takže asi, nebo prostě dokázal jsem jim, proč na to mám a proč že dokážu prostě s tím jejich autem jet a že dokážu s tím autem vyhrávat a sbírat jako pódia a body hlavně. A věřil jsi od začátku do sezóny 2022, že bys mohl vyhrát, že bys mohl získat titul? Jo, určitě, jo. Vlastně hned, jak jsem do toho auta sedl, tak jsem si řekl, že prostě to je to auto, které dokáže vyhrát titul a které dokáže jezdit vepředu. To mě zajímá, tobě se vlastně, pokud se nepletu, hodně povedly už předsezónní testy v F3, že jsi tam sejížděl rychlý časy a pak si hned v Bahrajnu byl druhý v kvalifikaci. A vlastně myslím, že ani jakoby pole position nebyla úplně daleko, ale pak přišla jako hrozná smůla v obou těch závodech v Bahrajnu a pak následovala měsíční pauza do dalšího závodního víkendu. Jako já, kdyby se mi tohle stalo, věděl bych, že prostě mám strašně rychlý auto, ale prostě měl jsem strašnou smůlu první závodní víkend, tak bych prostě nemohl ani spát a těšil bych se strašně moc na ten další závod. Tak jak jsi vlastně prožíval tu pauzu mezi Bahrajnem a Imolou? Ty jo, no, to řekl dobře, to je prostě úplně to nejhorší, co se ti může stát, akor když máš takovou pauzu. To prostě se nedokážeš pomalu ani spát a těšíš se prostě na ten závod a to je strašně dlouhé, jo, ta pauza, to, jakože jo, je to prostě měsíc, ale připadá ti to třeba jak půl roku. Takže bylo to prostě tak, bohužel to tak bylo, měl jsem, že v Bahrajnu jsem zajel výbornou kvalifikaci, měl jsem tam jednu chybu, která mě stála pole position a doteď mě to prostě štve, ale to se už stalo a potom, že ta pauza a potom byla výhra na Imole, takže se vyplatilo si počkat, ale doteď mě to štve, no. To byla smůla v tom Bahrajnu. Ta chyba v kvalifikaci, to bylo v nájezdu na tu dlouhou rovinku, vlastně to z té levotočivý? Jo, z té dvojité levé, no, já jsem tam vyjel na ten obrubník a trošku mi to tam ustřelilo, no. Jo, to chápu, to se mi na PlayStationu taky stává, že tam běhne prostě, takže to je v pohodě úplně. A tak se přesuneme teda, dá se říct, možná k životnímu víkendu na Imole. Takže ty jsi říkal, že jsi na to strašně těšil a věřil jsi teda, že tam budeš schopný zajet takhle skvělý výsledek? Jo, Imola patří mezi moje oblíbené tratě, takže jsem si tam šel prostě do toho víkendu, že můžu zopakovat to, co jsem zopakoval v Bahrajnu v kvalifikaci, což jsem zopakoval. A prostě já jsem, že jo, mezi tím Bahrajnem a tou Imolou jsem trávil celou dobu, nebo celý minulý rok prostě jsem strávil s tím týmem, tak jak budu strávit tento rok. A ten tým prostě to je to, co tě žene dopředu, prostě ta jistota toho týmu, jo, tím, jak prostě to auto je skvělé, je výborné, ta mentalita těch Italů. Takže jsem si věřil prostě už od toho prvního dne, co jsem do toho auta sedl a věděl jsem, že s tím autem můžu jet rychle. Já jsem se nedávno koukal na sestřih toho hlavního závodu na Imole a vlastně jsem si uvědomil, jak šílený byl, jak prostě na začátku tam bylo několik vlastně pilotů na pneumatikách do mokra a byli úplně jako jinde než všichni ostatní.
A četl jsem v rozhovoru, že si říkal, že to bylo, že pro tebe ten začátek byl jenom o přežití. Tak no. jaký to teda jako bylo v tom autě na začátku? Jo, my jsme startovali vlastně na suchých pneumatikách, protože ta trať osychala. A bylo to prostě na 100%, že tam bylo slunko a předpověď říkala, že pršet už nebude, takže jsme to dali na suché gumy. A bylo to jenom prostě ty první kola přežít, protože to fakt se jako, že jo, to všude to auto ustřelovalo a bylo to strašně těžké se udržet na trati. Ale v takovém momentě je potřeba si jakoby říct, že ti piloti, co měli ty mokré, tak byli rychlejší o 2, o 3, o 4 sekundy prostě na kolo, že jo, byli rychlejší. Ale je potřeba zůstat prostě v klidu, urovnat si to v hlavě a potom přišel ten moment, kdy prostě najednou ty suché gumy se nastartovaly a začali jsme jet, že jo, i s tím mojím kolegou Malounem jsme potom byli vlastně první, druhý a on potom udělal tu chybu, která ho stála skvělý výsledek, který jsem mu vzal já, bohužel tak to v závodění je. A potom jsem vyhrál ten závod. Tedy jel si Bermana dvě kola před cílem, pokud si to pamatuju dobře? Dvě kola před cílem, jo. Dvě kola před cílem a já jsem právě čekal, protože nám nefungovalo DRS, oni nám nezapli, prostě nikdo neměl DRS. Jo. A já jsem si říkal, ty vole, tak jestli jako nám nezapnou DRS, tak to bude celkem těžké, že jo, protože jste vlastně z té dvojité levé, jste poslední, je celkem těžké se udržet jakoby za ní. Ale on si celkem jakože zkazil gumy, takže jsem to potom na něho dal. A tím, jak je ve trojce i ve dvojce ten obrovský slipstream, tak ten mi pomohl na rovince ho předjet. A jak jsi prožíval poslední kolo? Já jsem prostě vždycky, když jsem v autě, tak si to uvědomím, až odvlaje cílová vlajka. Takže já jsem prostě jel až do poslední chvíle a potom jsem to jde slyšet i na záznamu vlastně, když jsem mluvil do rádia, tak jsem se tak uvolnil hezky a bylo to dobré. Jo, musím říct, že bylo jako krásný slyšet. Prostě v rádiu českého pilota, jak se raduje. A vidět samozřejmě vlajku na pódiu, na tom nejvyšším místě. Potom po té výhře v hlavním závodě spadlo z tebe nějaký napětí? Nebo co to s tebou udělalo potom do dalšího víkendu závodního? Napětí nespadlo. Spíš se mi začínali jakoby ozývat různé managementy, že bych si mě chtěli vzít pod sebe. A dokonce se o mě zajímal i Helmut Marko, který si potom na konci roku vybral Zdeina Malouneyho, protože se mu ty tři poslední závody neskutečně povedly. Takže bohužel to nevyšlo, ale každá výhra, každá prohra je součást mojí cesty. A je potřeba neustále na sobě makat a nikdy to nevzdat. To prostě, že jo, ta sezona s tím high-techem byla tak těžká a místama i tak jako depresivní, že kolikrát to má každý sportovec, to chce vzdát, to je úplně normální si to přiznat. Ale tím, že prostě jsem neustále makal a že jsem to nevzdal, tak o to víc potom mě to hnalo dopředu ještě s tím rychlým autem, s těma Italama. Bylo to, je to super a prostě teďka užívám si to a nemůžu se dočkat už na první závod, nebo na první testy, které budou za týden v Bahrajnu. Ty jsi teda jednal přímo s Helmutem Markem? Ne, já ne, ale jednal s ním týmový manažer Giacomo Ricci, vlastně týmový manažer Tridentu. Tak on, že jo, tady z těch lepších týmů z F2, z F3, oni většinou mají jakoby takové meetingy a tam u mě proběhla nějaká debata, co mi říkal. Posuneme se v té sezóně dál, tak ale hned vlastně další závod, tak přišel další milník, to je první pole position v F3 v Barceloně. U toho mě zajímá, mě to tak aspoň přišlo stran tvýho závodního stylu, že jako rychlost na jedno kolo je tvoje jako hodně silná stránka. Tak jestli to taky tak přijde.
nebo vlastně nebo co považuješ za svoji jako nejsilnější stránku závodní? Jo, já tu rychlost na to jedno kolo, jako já to mám strašně rád a myslím si, že nebojím se říct, že jsem jeden z nejlepších. A hodně mi jde i to, když prostě se přijede na novou trať, tak já dokážu prostě vyjet, zahřát a prostě, že jo, to je víc faktorů. Já strašně mám rád, nebo začal jsem dělat, už 2 roky to dělám, vizualizuju si trať a zkouším se vžít do toho vlastně, když sedím v tom autě, tak když třeba, já nevím, jsem na hotelu, jo, než jdu spát, tak se zkouším vžít do toho, jak bych chtěl, aby jsem se cítil a různě si vizualizuju tu trať a různě prostě brzdné body, zatáčky a myslím si, že toto mi pomáhá strašně k tomu, že jsem na to jedno kolo jeden z těch jako nejtěžších porazit. No a jaká je tvoje slabá stránka, teda pokud nějakou máš, nebo nějaký seš si vědom? Jsem si vědom, že musím zlepšit a pracuji na tom a chci to zlepšit tuto sezónu na větší agresivitě v závodech. Takže to je jedna věc, kterou budu chtít zlepšit, na které budu muset makat, ale už mám strašný hlad se do toho pustit a strašně se těším. Já jsem se trochu pousmál, protože Lukáš tady vždycky říká, že jsi úplně výjimečný jezdec, jenom že ti chybí vždycky trošku agresivity. A když už si pousmáš, že to pak vždycky dopadne nějak špatně. Ne, to jasně, nepomoval jsem ti nějak, já jsem říkal, že jsi moc hodný prostě na té trati. Ne, ale jo. Arturu Leclercovi. Jo, no, tak to je úplně jinčí to. Ale jo, je to jedna věc prostě, kterou musím zlepšit a já jsem minulou sezónu 2022 vlastně, co jsem měl s Trinetem F3, moji poslední sezonu ve F3, tak jsem prostě, že byl jsem tam 3. rok a možná mi to vlezlo trochu do hlavy, že musím sbírat body a že nesmím dělat chyby. Takže možná to mě trošku bralo od toho, abych jel víc agresivněji, ale jak jsi to řekl, vždycky, když jsem tu agresivitu použil, tak se mi to prostě nevyplatilo, ale možná se to prostě všechno jenom sešlo a měl jsem spoustu smůly, ale to nemění nic na tom, prostě musím to zlepšit a musím ukázat na trati, že já jsem ten, kterého se oni musí bát. Já jsem narážel třeba na hlavní závod v Rakousku, kde prostě to bylo vidět, že jsi strašně rychlej, ale byl jsi tam za někým zaseklej a myslel jsem si, že jsi určitě z toho strašně frustrovaný a pak si vlastně na konci té dlouhé rovinky tam jako zkusil jako nějaký jako agresivnější trošku pokus o předjetí a byla z toho ta penalizace nakonec po závodě. Přesně, no, to je taky, tam jsem ztratil ty 8 bodů, já jsem byl 6. a tam jsem, mě to prostě, já jsem byl celý závod za ním, že, a mě to strašně už sralo. A tak prostě jsem tam naletěl do té zatáčky a on mi to zavřel, nebo mě neviděl a stukli jsme se. No, mně se s autem naštěstí nic nestalo, ale on měl defekt, což oni ti komisaři se dívají hodně na to, že když prostě ten druhý pilot nedojede, tak oni tě musí potrestat víc než normálně. Takže tam jsem potom v tom závodě s tou penalizací dojel asi 12. nebo 11., takže jsem vůbec nebodoval. Mohl jsem to udělat líp, prostě dívám se na to zpátky a mohl jsem to udělat líp, mohl jsem si počkat třeba ještě jedno kolo nebo zkusit to někde jinde. Ale to byl těžký závod, no. Tam strašně na začátku strašně pršelo, potom to začalo osychat a vůbec bylo to těžké tam předjet. Vůbec nevím proč, jestli to prostě bylo tím, jaká byla trať, nebo prostě se to všechno sešlo, takže to byl závod z pohledu diváka, to byl závod prostě o ničem. Jo, já si pamatuju, že jsem na to koukal a vlastně ta penalizace byla oznámena až někdy po závodě, tak jsem to bral, jakože si dojel v pohodě na nějakém tom 6. místě a jakože fajn výsledek a potom jsme v týdnu nahrávali právě debriefing toho celého víkendu a právě jsme tam zmiňovali i váš závod F3
A v rámci přípravy jsem se až ten den jako nahrávání podíval pro jistotu, kolikátej si jel, a úplně jsem se zhroutil, že si vypadl z těch bodů po té penalizaci. Jo, no, tak šle mě to, ale co se dá dělat? Všechno, každá moje dobrá věc a každé moje selhání je součást cesty a tak to beru. Takže je důležité se nad tím jenom pozastavit a poučit se z toho a nedělat to znova. A posunul bych se teda v sezóně ještě teda přes Maďarsko, tam se nic moc zásadního nestalo, k tomu famoznímu konci sezóny, kdy si český fanoušky nadchl asi jako dlouho žádnej český pilot. Ty jsi vlastně, nebo vlastně F3 se vrátili Vespa jako F1 i F2 po letní pauze a ty tam zajel dvě druhý místa, což je možná i víc bodů nakonec, než jsi získal na Imole, ne? Za to čtvrtý a první místo. Jo, to bylo 9 bodů a 2018. Ne, to bylo míň, to bylo míň. Jo, míň. Okay. Jo, míň. Ale každopádně i tak jako skvělý víkend, dvě pódia. Tak přišel si jako, vlastně vrátil se z po letní pauze nějak speciálně namotivovaný, že hned tam padl takhle skvělý výsledek? Neřekl bych, že namotivovaný, já jsem prostě byl namotivovaný celou sezónu, stejně jak od prvního závodu, tak až do posledního. Ale na tady ten závod specificky, když jsem prostě věděl, že po tom Budapešti, já jsem se trochu propadl v tom šampionátu, byl jsem asi pátý nebo šestý. A věděl jsem, že prostě, že to nemůžu vzdát, že to auto na to má. A věděl jsem ještě, že Trident prostě ve SPA na trati jim to auto strašně dobře funguje. Takže já jsem se na ten závod strašně dobře připravil, že jo, vizualizoval jsem si, měl jsem čas si vizualizovat tu trať, jezdil jsem hodně na simulátoru, připravil jsem se jak na suché podmínky, tak na mokré podmínky, na podmínky, když to osychá ta trať. Byl jsem fakt jako připravený, z těch 30 pilotů jsem byl nejlíp připravený, jo. A přijel jsem tam a cítil jsem prostě, že ta trať se mi líbí, je to zase moje oblíbená trať, jedna z oblíbených tratí. A to auto mi fungovalo neskutečně. Takže nechci říct, že to bylo lehké, jo, ale s tím, jak já jsem byl připravený a jak jsem se dokázal na ten víkend naladit, tak jsem cítil, že prostě že to ovládám úplně zlehka a to byl ten výsledek, že jsem zajel dvakrát druhý. Máš tady na to nalazení na víkend a na závod nějakého specialistu, který ti radí s tímhletím? Jo, já mám mentálního kouče, s kterým už spolupracuju třetí rok s Vítkem Schlesingerem. A to je vlastně mentální kouč od tenisty, teďka už skončil, ale bývalý kouč od tenisty Tomáše Berdycha. Je kouč spousta úspěšných MMA zápasníků, spousta fotbalistů, spousta hokejistů. Tady ten mě právě vede tou cestou, dává mi různé příklady, jak bych se mohl zlepšit jako já osobně a jak bych mohl vytěžit z toho mojeho člověka a z toho mojeho, z té mojí hlavy, z mentálního hlediska to maximum. Takže už spolupracujeme delší dobu a je to rozhodně super. Jako fakt musím říct, že některé věci, co to tělo dokáže, je neskutečné. Hele, a máš nějaký rituál před závodem, co vždycky musíš udělat, než odstartuješ? Jo, rituál takto, než vlezu do auta, tak vždycky jakože vejdu do auta z pravé strany. Když se díváš vlastně na auto zepředu, tak jdu z pravé strany a nemůžu jít do auta bez toho, aniž bych se poklepal na stehnách, takže to vždycky dělám. Je to takové divné, jo, ale prostě to tak mám.
a před závodem ještě úplně před tady tím vším, než když vlastně přijedu na trať, tak my tam máme vždycky hodinu jakoby tak čas na sebe a tam dělám různé dýchací techniky, různé rozcvičování, pouštím si hudbu. Dokonce na tom víkendu ve SPA jsem měl plagát Tomase Shelbyho, jestli jste viděli Peaky Blinders. Jo. Tak jsem tam měl vyvěšený plagát jeho, na který jsem se díval celý víkend. A potom oni ho někde vyhodili, tak jsem už ho potom nevozil a možná to je ten důvod, proč jsem skončil až pátý v šampionátu. Ale tak různě, jakože naladím se na sebe, různě se rozcvičím a rozdýchám se, abych byl schopný být v přítomnosti a abych byl schopný vlastně to moje tělo uvést do toho klidu a uvést do toho režimu závodění. A co je v tvém předzávodním playlistu, když si pouštíš muziku? Asi jako co jsem si pouštěl, nebo co si pouštím doteď, i minulý rok, co jsem si pouštěl, tak je od Toma Odela Another Love písnička. OK, to bych nečekal, ale dobrý. Je to taková jako hodně romantická písnička, ale strašně se mi ta písnička líbí a dá se u toho hodně, hodně dobře meditovat a hodně dobře uklidnit. A potom si pouštím ještě, když fakt jako, že jo, každý sportovec má ty dny, kdy prostě se mu nechce, když se mu chce míň a když se mu chce víc. A když se fakt potřebuji jako namotivovat, tak si pouštím ze střihy z toho, jak maká Conor McGregor. Takže se dívám, no, jak maká a vlastně, že ty jeho hlášky a to, tak to je něco, co fakt dokáže jakoby namotivovat. Jo, Conora teďka trefili na kole, myslím zrovna, tak možná... Já jsem to viděl. Na tréninky, jo. Já jsem to viděl, no a zrovna jsem jel dneska a bylo úplně podobné počasí, že tak jako ostře svítilo slunko. A jel jsem tak, aby jakože ti řidiči o mě věděli, protože jo, když ti to prostě svítí do očí, tak někdy to přehledne. Ale viděl jsem, on to dal na Instagram a on to podal v takovém, jako, jestli jsi to viděl, to video na Instagramu. Já jsem neviděl to video, jak ho přímo trefili, jen jsem o tom četl. No, tak on dával potom, on si to natáčel a on že jo, jak mluví tím irským přízvukem, tak to bylo strašně srandovní, takže on z toho vlastně, z té hrůzy, z té tragédie, udělal srandovní video, takže tak to jsem se dokonce i pobavil. No. No, a Konorovi teď oznámili další zápas. Fakt jo. Že se vrací. Já nevím, kdy je zapasil naposledy, asi před dvěma lety, tak bude... Počkej, on se fakt vrací, myslím. Jo? Jo. To je ústý. A do UFC nebo nějakou jinou soupeř? Jo, UFC s Chandlerem. Aha. Fakt, jo? V tom Ultimate Fighteru budou kouči těch týmů a potom na konci si dají zápas proti sobě. A to bude jako exibice, anebo to bude jako... Ne, normálně by to mělo být. Jo? Tyjo, tak no. To je... A kde to mají? To nevím, ale tak asi Vegas nebo tak něco to bude, hádám. On by asi jinak nikde nešel, že jo? Jenom tady. Možná v Dublinu nebo tak něco. No, nebo. A on jak teďka hrozně nabral ty svaly, tak Joe Rogan v nějakém podcastu říkal, že určitě bere steroidy, tak jestli projde prověrkou potom. No, pindě. Jo, no. Ale já si si myslím, že on to UFC, on tomu udělal takové jméno, že Dana White by přimouřil trošku oko a že by ho pustil. Já tomu taky věřím, no. Možná se vrátíme ještě teda k té sezóně. Můžeme se podívat na ten závěr asi, Lukáši? Nebo... Jo, jenom ještě rychlá vzůvka, že mě baví hrozně kontrast toho, že posloucháš romantickou Another Love a na plakátu máš Mafia na Tomase Shelbyho, to se mi líbí. Doufám, že máš plakát připravený nový pro začátek sezóny. Hej, musím si ho objednat. Musím si ho sem objednat do Itálie, aby mi přišel a vylepím si ho tam do kamionu, ať ho tam mám celý rok. A určitě na Instagramu potom dám nějaké selfiečko, jak mě tam podporuje. Teď mě ještě napadlo k té muzice. Ono se jako říká, že jestli mají romantický vztah se svým autem, se svým formulí, tak proto máš takovou romantickou písničku před závodem. Máš taky vztah ke svýmu autu, ke svým formulí. Jo, nad tím jsem nikdy si to nějak moc nespojoval, ale je to pravda, že to auto musí být, jakoby musíš k tomu přistupovat fakt jak třeba k malému děcku v náručí, jo. Musíš kor v tom závodě, musíš ty gumy fakt ošetřovat a teďka
F2 to bude zase prostě o level výš, ty gumy tam odchází strašně rychle, proto je tam i ten pit stop. A s tím autem musíš jet fakt jak prostě babička do obchodu, do Lidlu třeba. To jsem asi nemusel zmiňovat, to jméno, ale nevadí. Takže je to... Ale možná ty jsi mi nahrál, že si to můžu s tím spojit a že si třeba můžu jakože představit, když budu poslouchat tu písničku, jak jedu s tím autem v tom závodě a jak šetřím ty gumy, tak možná to... Na to vizualizace. Přesně tak. Jo, tak se vrátíme k závěru sezóny. Pak si teda budoval v obou závodech na Zandvoortu, ale to bych asi přeskočil, protože to hlavní bylo potom na Monze, teda velký finále. Ty jsi už zmiňoval, že jsi hodně věřil Vespa a že ten jeden tam fungoval dobře, tak věřil jsi i na Monze, protože to je taky hodně rychlá, teda dlouhý, rychlý rovinky. Jo, historicky taky Trident prostě tam jeli pilu a byla to trať, na kterou jsem se taky samozřejmě dobře připravil, ale v kvalifikaci jsem měl skvělou, byl jsem tam třetí, ale to bylo kvůli tomu, že jsem tam byl zablokovaný v té poslední šikaně, v té rychle, před tou poslední zatáčkou, jak je tam ta rychlá šikana. V Ascari, přesně tak. V Ascari před parabolikou. Tak jsem tam byl zablokovaný od jednoho pilota z Charouse Racing, takže to bylo další kolo prostě na pole position, které jsem mohl zajet. Ale třetí prostě je furt lepší než třeba 12. nebo 15. Takže jsem startoval do hlavního závodu třetí, ale do sprintu jsem startoval devátý nebo desátý. Devátý nebo desátý, už si to nepamatuju. A tam jsem měl neštěstí, že mi vletěl Tyrov do chladiče. A já jsem měl celý závod, od začátku závodu jsem měl celý závod prostě s motorem s teplotou vody 105. Oh. Jo? Takže a to prostě, když na Monze potřebuješ motor, tam potřebuješ, aby mohl předjíždět. A já jsem byl v tom slipstreamu a já jsem nemohl za boha nikoho dojet. Takže OK, prostě sklopil jsem hlavu, jdu do toho závodu, kde se to všechno rozhodne. Vstanul jsem v neděli před závodem, sedl jsem do auta a my tam jezdíme ty zaváděcí kola. Před tím, než vlastně jsme na tom gridu a než jede ten formation lap, tak ty ještě si v tom boxu a jedeš jedno kolo, potom druhé kolo a to druhé kolo už jedeš na grid. A já jsem strašně, protože to bylo už září a to ráno bylo takové chladnější. A já jsem prostě věděl, že když neodstartuju dobře a když nepředjedu v prvním kole ty aspoň jednoho člověka, že jo, startoval jsem třetí, takže ten závod bude náročnější. Tak já jsem zahříval gumy, jak prostě jsem nejvíc mohl, zahříval jsem brzdy. A dojel jsem na ten grid a díval jsem se do zpětného zrcátka a tam jsem měl prostě levou zadní brzdu, jsem mi hořela. Jo? Prostě byla on fire. Prostě ta brzda začala hořet. Takže celý závod mi ta brzda nebrzdila. Ježiši. Takže já jsem měl celý závod prostě bez jedné brzdy. Jo? Mě brzdili jenom tři brzdy místo čtyř. Což prostě vůbec nepomohlo tomu, kde jsem mohl být, protože já jsem v tom závodě byl na začátku strašně rychlý, ale potom to tak ovlivňovalo to auto, že já jsem nemohl vůbec prostě atakovat a proto si myslím, že i ti lidi, i já trošku podvědomně si spojuju, že nemám dost agresivity, ale že jo, většinou ti zůstane ten pocit, co máš ten poslední závod, tak to zůstane v tobě, ale já jsem prostě nemohl, protože to nešlo, já jsem se na ten závod díval několikrát a já jsem tam předjížděl do Ascari Smoliara a já jsem prostě byl takto vedle něho, brzdil jsem později, ale on jak mohl to auto zastavit, já jsem to auto nemohl zastavit a on prostě mě objel. Takže zkazil jsem si to trochu sám, ale bohužel stalo se. Takovou chybu bude těžké udělat ve Formuli 2, protože tam jsou karbonové brzdy a tam ty brzdy musíš, když to nezahřeješ, tak prostě
to nebrzdí, takže tam můžu brzdit, jak moc chci v těch zaváděcích kolech. Takže tak, no. Prostě je to závod, který mě bude asi až do konce života štvat, ale je to tak, to je prostě ten motorsport a to je to, co mě na tom baví, taková ta, jak bych to řekl, taková ta nejistota, víš, takové to, že prostě je to skvělé a motorsport by měl mít daleko větší popularitu celosvětově. Tak třeba se letos na Monze pomstíš po roce. Pomstil ses na Imole po měsíci za Bahrajn, tak třeba to budeš mít teď zase naopak štěstí. To jsem ani nevěděl, že vlastně tohle se v tom posledním závodě stalo. Potom závodě, že jo, mi volali fanoušci a kamarádi, co to sledují a říkali prostě, tyjo, ty jsi to neskutečně pokazil. A všem jsem musel vysvětlat, že se mi prostě stala tady ta příhoda. Která mě stála další jako skvělý výsledek. Já si právě z toho závodu pamatuju hlavně potom tu nehodu s Leclerkem a s Molliarem, pokud se nepletu s nima. To jsem byl úplně zoufalý, jsme to koukali. To se to vlastně byla chyba? S Molliara to byla chyba? Já si nepamatuju přesně. My jsme tam byli tři vedle sebe. Mm-hmm. A my jsme brzdili všetci prostě strašně pozdě. A tím, jak mě to, že to auto nebrzdilo na 100%, tak já jsem to auto nemohl zastavit a Leclerc taky ne, tak on mě tam potom vytlačil a já jsem musel zařadit za něho a jet takovou to esičko, které musíš tam mít, když to přebrzdíš. No. To jsem právě koukal, je to esičko, je úplně šílený, to jsem musel točit jako volanty úplně rychle za sebou levá pravá. A jo. To stálo hrozně moc času i. A Arthur Leclerc mi přišel, že do toho docela využili, že se takhle posunul. Ale na jednu stranu je to dobré, že jo, když prostě někdo tě předjede, tak to nenatratí, ale to, takže tě to zpomalí. A vlastně zpomalí tě to tak, že nezískáš žádnou výhodu. Můžeme se přesunout k F2, protože ty si teda nakonec skončil pátej, ale i to ti, což je i tak skvělý výsledek, když tam závodí přes 30 kluků prostě, ale nakonec i tak si splnil ten cíl, takže se podepsal v F2. Zajímá mě, kdy jsi získal tu jistotu, nebo kdy jsi už věděl, že s Tridentem podepíšeš pro F2, pokud to můžeš říct. Jo, já jsem, to bylo celkem brzo, no, oni, nechci říct, že tlačili, ale chtěli mě mít v té sestavě vlastně tento rok ve dvojce, takže jsem to podepisoval před závodem SPA, takže tam jsem, jo, už, no, takže to bylo jakoby celkem brzo, no. To my jsme se nervovali, aby byl to nejlepší šampionátu, abys to přijde takhle dlouho. Oni už oznamovali všechny jezdce a ty jsi byl stát poslední, který ho oznámili do F2, a my se z toho úplně měli mrtvici skoro. Jo, bylo to brzo, no. Brzo jsem to podepsal a oznámili to pozdě z nějakých důvodů, že to není potřeba potom, že ho oznamovat nějak extra brzo, aniž by třeba nějaký sponzor to chtěl, aby se to oznámilo co nejdřív. Ale už jsem měl tu jistotu vlastně, že SPA, ten závod už jsem měl prostě s tím, že mám jistotu, že mám jistou sedačku na tento rok. Tak to je skvělý. Hele, a v těch F2, jaký byly předsezónní testy v Abu Dhabi? Tyjo, byly super, byly náročné, protože to auto, jak je těžké, tak že jo, neměl jsem moc prostoru trénovat jakoby na fyzické přípravě. Ale bylo to skvělé. Bylo tam horko, bylo to těžké mentálně i fyzicky, ale naučil jsem se toho dost. A první den jsem byl rychlý, první den, jak jsem říkal, že prostě přijedu na trať, kterou neznám a dokážu prostě si je tam povodit. Hned to první kolo jsem, od prvního kola jsem byl rychlý ten první den. Druhý den jsme zkoušeli něco s autem. A třetí den to bylo spíš o tom, že jsme zkoušeli různé závodní simulace a takto, takže na ty časy bych se úplně nedíval, ale
hodně jsem toho ještě, nebo hodně toho musím zlepšit, ale je to na dobré cestě a už se těším za 10 dní, budu v tom autě sedět znovu. Jsi už tady pár rozdílů mezi tím monopostem F2 a F3 zmínil a co ještě nějaký, kromě teda toho zahřívání brzd, váhy auta, nějaký další rozdíl zásadní, který máš, nebo který existuje? Tak zásadní rozdíl mezi těma kategoriemi je asi ten, že tam jsou další závody a že tam je vlastně v tom Future Raceu, v tom hlavním závodě, tam je pitstop, který vlastně musíš obhájit ten pitstop, musíš vyměnit gumy a potom, že jo, celkový výkon toho auta má to o 200 koní víc a je to turbový motor, je to vlastně stejný motor jak ve V3, jenom je to naturbené a aerodynamika, má to daleko víc přítlaku. Akorát jedna ta nevýhoda je prostě ta v těch závodech, že to auto je těžké a tím, jak vlastně ty gumy tam odcházejí, tak se s tím musí jet tak opatrně, aby si ten závod mohl nějakým způsobem dojet na nějaké dobré pozici. Už se znáš se všema mechanikama a členama tvýho týmu? Jo, už se znám. Vlastně já jsem se s nima znal už, když jsem tam jezdil ve V3, tak jsem se s nima potkával. A jsou to Italové, takže mají to, oni to dělají tak, jako nechci říct jinak, ale takovým svým vlastním stylem a je to super, užívám si to a jsem moc rád, že jsem mohl prostě podepsat s nima tu smlouvu. Tak snad bude hlavní strateg vašeho týmu trochu lepší než Ferrari loňský rok, no letošní sezónu. Jo, to určitě bude, to si myslím, že to je jisté. A máte stejný, nebo jako lidi, kteří jsou vás tady v F2, jsou ty samí, kteří jsou i v F3, nebo jsou tam trošku jiní lidi? Ne, to je vlastně ten, je tam jediný člověk, který je stejný, a to je ten týmový manažer, ten Giacomo Ricci, který je týmový manažer F2 a F3, ale jinak tam jsou úplně jak inženýři, tak mechanici, jsou úplně jinčí, takže vlastně to jsou dva jakoby rozdílné týmy. A ty jsi říkal, že to teda jsou Italové, tak to dává smysl. Mluvíš s nima italsky nebo anglicky? Mluvím s nima anglicky, protože anglicky umím líp než italsky. Italsky, to nebojím říct, že se domluvím celkem dobře, ale je to i ve smlouvě, že vlastně jazyk, který se používá na závodech a celkově jakoby s komunikací týmu je v angličtině. Takže mluvím anglicky. A umíš ještě nějaký další jazyky? Tak umím česky, jo. Možná kdybych měl teďka psat diktát, tak ho nenapíšu asi úplně nějak dobře. Já taky, ale v pohodě. Ale anglicky, italsky a ve škole se učím ještě německy, ale to abych řekl pravdu, to mi vůbec nejde. Takže zůstanu radši u té angličtiny a u italštiny. A tu němčinu to jsi zapsal sám? Nebo jako bylo to strategický tah kvůli tomu, že jsi měl možnost se domluvit s Helmutem Markem do Red Bullu? Nebo? To bylo, my na střední škole, jo, já nevím, my dokonce nemáme, jo, máme mezi francouzštinou. Já jsem si mohl vybrat mezi francouzštinou, ale já jsem prostě šel tam, kde šlo víc lidí. Já, že do té školy taky moc toho nenachodím, dělám to dálkově. A teďka jsem mimochodem já jsem ve čtvrtém ročníku a ten čtvrtý ročník, abych měl na všechno čas, tak jsem si rozložil do 2 let. Takže dělám teďka 6 předmětů tento rok a příští rok budu dělat 6. Tak jsem si vybral tu němčinu. Jasně. Je mi to jasný, takže do Alpiny nechceš. Budeš psát to tu Wolfovi německy. No, tyjo. To nevím, jestli bych zvládl. Jako asi ne německy, spíš anglicky. Když jsme trošku naťukli jako Formule 1, tak mě zajímá, jestli se třeba potkáváte vy jako jezdci F2, F3 s pilotama Formule 1, nebo jestli máte šanci si třeba někde popovídat a potkat se. My na trati se potkáváme, ale to je prostě spíš jenom, že
že se vidíte, jako že jdete třeba kolem sebe nebo tak, takže tam není ani moc čas si povídat, že oni mají prostě dost svojí práce a my máme dost svojí práce. Ale teďka, když jsme byli třeba F2, F3, měla takový večer, jakoby gala večer, a tam jsem byl. A tam byl Fernando Alonso, George Russell, Nick DeVries, a tam jsem měl šanci jako s nima prohodit pár slov, takže ale dobrá jsou společnost. V pohodě, kluci, to jsou. Jak na tebe působili? Říkám, prostě v pohodě, kluci, na nic si nehrajou. Úplně normální lidi. A my jako fanoušci máme rádi podepsaný kšiltovky a nějaký další věci. Máš nějaký takové kousky, třeba helmu nějakého závodníka, nebo rukavice, nebo kus formule třeba? Ty jo, nic ne. Mám kus formule z Formule 4. Mám zadní křídlo, mám ho doma v garáži. Celý křídlo? A zadní křídlo. A to mám doma, no. A tam je vlastně podepsaný, oni to dávali jakoby za ten rok celý, vlastně, což byl celkem úspěšný rok. Tak dávali všem pilotům z Formule 4 ten tým, tak věnoval prostě kus formule, dá se říct. A je tam podepsaný na tom celý tým, a včetně pilotů. Takže to je asi tak jediné, co mám. No. No a kde vlastně... Jo, promiň, Dane. No, tak se zeptej první, to je taková závěrečná otázka ode mě potom. Jo, takhle. Mě zajímá, zmínil jste, že se spotkal s pár pilotama. Kde je vlastně tvůj idol? Pokud nějakého máš v motorsportu nebo ve Formule 1? Neříkám, že idol, ale prostě člověk, kterým se inspiruju, tak je Max Verstappen, protože se mi líbí, jak... Dano, nesnáší. Pokračuj, to je v pohodě. Nemáš ho rád, jo? Ne, já ho respektuju. Jo. Max Verstappen, prostě já jsem neměl nikdy možnost se s ním potkat nebo mluvit, takže nedokážu říct, jaký je člověk. A nerad, že prostě soudím lidi, když někoho neznám. To prostě je jedno pravidlo, kterého se řídím, že nikdy nesoudí nikoho, pokud ho pořádně nezná. A moc se mi líbí, jak vystupuje na trati. Jak je agresivní, a beru si z něho příklad a sleduju jeho onboardy třeba teďka i z Bahrajnu, když se připravuju na závod, tak sleduju, jak kama jede, kama vlastně to může být, z čeho bych se mohl naučit. Tak. Já jsem se chtěl zeptat, jaký jsou tvoje cíle, ale podle toho, co jsi zatím řekl, tak bych to viděl na Red Bull asi někdy v budoucnu teda. Tak ti to řeknu. Půjdu tam, kde dostanu nabídku. Pokud dostanu nabídku, tak půjdu tam, kde bude nabídka. Mm-hmm. Ale jednou bych chtěl závodit za nějaký tým, jako je Red Bull. Já to pití miluju, nebo mám rád prostě. Mám rád to pití a mám rád, jak oni prostě podporují úplně všechny sporty. Jak přes formule, tak cyklistiku, prostě všude, v každém sportu vidíš. Ten Brett je skvělej, tohle na nich taky úplně mega cením. Měl jsem taky příležitost od nich dostat Red Bullu zadarmo v rámci spolupráce. Oni podporují úplně všechno, takže to je docela jednoduchý se s nimi na něčem domluvit. Přesně tak, no. Takže mně se strašně líbí, že oni prostě všude, na jakýkoliv sport se podíváš, teď už dokonce i hokej, že ho mají Salzburg. Hokejový tým, takže mně se líbí, že oni je vidíš prostě úplně všude. Pak mám ještě jednu otázku, takovou uvolněnější. Kdyby ses měl popsat jako typ jezdce, jsi spíš James Hunt nebo Niki Lauda? Jo, já jsem viděl jenom film Rivalové, takže jestli můžu soudit tady z toho, tak jsem spíš Niki Lauda. Dobře, no. Já jsem na doplňující otázku, kam chodíš na party, kdybys byl James Hunt, ale tak jsi Niki Lauda, tak jsi pořád někde u mechaniku a jdeš kariéru. A to je dobře, protože budeš ještě úspěšnější. To znamená, že vrátíš Ferrari zpátky na vrchol?
Jako yes. To udělal Niki Lauda. To by se mohlo stát, to se může stát. To se může stát. Myslím, že červená by ti slušela. Jo, že bych přišel teďka do týmu a řekl bych, že tam úplně všechno stojí jako za prdy. Jo, že s tím autem se nedá jezdit a to. To se může stát. Moje poslední otázka k Formuli 2. Máš nějaký konkrétní cíl do letošní sezóny? Mám cíl takový, že je to nová kategorie, ale na to se nehraje. Viděli jsme Oscara Piastriho, že vyhrál jako rookie, vyhrál úplně s přehledem prostě ten titul. Můj cíl je ze sebe vydat maximum a nevyčítat si po jakémkoliv tréninku nebo po jakémkoliv závodě, že jsem do toho nedal těch 100%, co jsem mohl dát. A že jo, sami to znáte určitě, že když prostě něco děláte, tak to nejhorší potom je, když si říkáš, že jsi to mohl udělat jinak, nebo že jsi do toho mohl dát maximum, takže já jsem si jistý, že když do toho já z mé strany dám maximum, když se připravím ještě teďka ten měsíc, co mám, když se připravím, jak nejlíp budu já moc s týmem mentálně i fyzicky, takže že to bude dobré a že budu jeden z těch, který nebude tak lehko porazitelný. To jsou dobrý cíle a my věříme, že se tě vyplní určitě. Děkuju. Je to tak, budeme ti samozřejmě držet palce. Já už asi žádnou otázku nemám, pokud Dané taky nemáš. Já už jsem úplně vyčerpaný. Otázkama teda, nerozhovor. Věřím, že i Roman je našima všetečníma dotazama vyčerpaný. Takže bychom ti chtěli teda poděkovat, že jsi na nás takhle udělal čas. Už docela hektický období, kdy ti za chvilku začíná sezóna. A jak říkáme, budeme ti moc držet v palce a věříme, že ta sezóna nám přinese aspoň tolik radosti jako ta loňská. Děkuju moc, děkuju za pozvání a moc dobře jsem si s váma pokecal. Jo, my moc taky děkujeme. Já jenom na závěr ještě řeknu takovou klasickou část, kdy všechny naše posluchače žádám, aby nám dali follow, aby nás sledovali na TikToku, Instagramu. Teďka momentálně budeme dělat i YouTube, tak můžete dát odběr na YouTube a dejte nám hodnocení na Spotify, Apple Music a Google Podcast, všude, kde nás najdete, tak budeme rádi za jakýkoliv odezvy a komentáře a tak dále. A na Twitteru nás ještě sledují. Jasně, Twitter jsem zapomněl, Twitter jede furt. A možná ještě přijde nějaká další platforma, ale to uvidíme během sezóny. Takže děkujeme moc a se všema se loučíme. Ahoj. Ahoj. Děkuju, čau.